ještě 50. Levá 1 utáhne, levá 3, 250. Brzda, brzda, pravá 5, most, lehce řízni, 250. Levá 1, 100. Levá 3, full, 80. Levá 1, 100. Brzda, brzda, levá 5, 250. Brzda, levá 4, brzda, brzda, pravá 7, dlouhá, 40, levá 3, utáhne, levá 3, 60. Pravá 3, přes horizont, 180. Pravá 3, neřeš, dlouhá, přes horizont, brzda, brzda, levá 3, utáhne, levá 5, pravá 1, 140. Brzda, levá 5, neřeš, 140. Brzda, brzda, levá 5, pravá 6, levá 5, řízni 100. Jeď rovně, pěstě. Levá 2, brzda, brzda, levá 3, pravá 5, minus 50, pravá 5, neřeš, levá 2, brzda, levá 5, pravá 6, 60. Brzda, brzda, levá 7, 30, pravá 6, 120. Pravá 4, řízni, minus, levá, pravá 3, 60, brzda, pravá 5, neřeš, 100, brzda, brzda, retardér najed zleva, 120, brzda, brzda, pravá 7, předem, 200, levá 2, brzda, brzda, levá 3, pravá 5, neřeš, minus 40, pravá 5, neřeš, minus, levá 2, brzda, levá 5, pravá 6, 60. Brzda, levá 7, 30, pravá 6, 100. Pravá 4, řízni, minus, levá, pravá 3, 60, brzda, pravá 5, neřeš, 100, brzda, brzda, retardér najed zleva, 120, brzda, brzda, pravá 7, předem, 200, levá 2, brzda, brzda, levá 3, pravá 5, minus 30, pravá 5, neřeš, minus, levá 2, brzda, levá 5, pravá 6, 50. Brzda, levá 7, 30, pravá 6.
držte vlevo, pravá 3, brzda brzda, levá 6, utáhne, levá 6, 50, brzda brzda, pravá 7, levá 2, dlouhá, brzda, levá 3, pravá 5, minus, levá 7, cíl. Levá 1, utáhne, levá 3, 250. Brzda, brzda, pravá 5, most, lehce řízni, 250. Levá 1, 100. Levá 3, full, 80. Levá 1, 100. Brzda, brzda, levá 5, 250. Brzda, levá 4, brzda, brzda, pravá 7, dlouhá, 40, levá 3, utáhne, levá 3, 60. Pravá 3, přes horizont, 180. Pravá 3, neřeš, dlouhá, přes horizont, brzda, brzda, levá 3, utáhne, levá 5, pravá 1, 140. Brzda, levá 5, neřeš, 140. Brzda, brzda, levá 5, pravá 6, levá 5, řízni, 100. Pravá 1, 120. Levá 3, 80. Brzda, brzda, pravá 5, minus, levá 4, full, 100. Levá 3, 120, brzda, levá 5, lehce řízni, odboč, 80, levá 1, 80, pravá 3, minus, kope, levá 3, dlouhá, most, neřeš, levá 2, 70, pravá 1, pravá 3, neřeš, kope, levá 2, dlouhá, 80, brzda, pravá 4, neřeš, most, 60, levá 3, pravá 3, utáhne, 100, pravá 4, kope, 70, levá 3, dlouhá, 350, brzda, brzda, retardér na jed zleva, 140, brzda, brzda, retardér na jed zprava, 300,
4, neřeš, odboč, 100, levá 3, 180, pravá 1, 150, pravá 2, 300, brzda, levá 4, pravá 3, táhne přes horizont, 70, pravá 1, 250, brzda, levá 3, minus, přes horizont, 200, pravá 3, brzda, levá 4, dlouhá, 100, pravá 2, levá 3, 60, brzda, pravá 4, brzda, pravá 6, řízni, 140, pravá 1, levá 1, 50, pravá 2, přes horizont, brzda, pravá 4, 80, levá 3, 100, brzda, pravá 2, levá 5, lehce řízni, 80, levá 4, řízni, pravá 2, 80, levá 1, 120, pravá 2, 150, pravá 3, přes horizont, levá 2, utáhne, levá 3, dlouhá, 100, přes horizont, pravá 3, neřeš, levá 3, minus, brzda, pravá 5, přes horizont, utáhne, pravá 6, 60, levá 3, utáhne, levá 4, dlouhá, 80, brzda, pravá 5, řízni, levá 3, kope, 140, pravá 3, minus, pravá, přes horizont, levá 3, 80, pravá 3, prodej, 60, brzda, levá 5, minus, 160, brzda, levá 5, minus, 60, brzda, pravá 5, minus, přes horizont, 70, pravá 2, 80, brzda, levá 3, kope, pravá 4, minus, kope, 200, pravá 1, levá 3, přes horizont, pravá 3, 60, brzda, levá 5, minus, pravá 2, 200, pravá 2,
5, levá 1, neřeš, 100, brzda, brzda, pravá 5, minus, 50, brzda, levá 5, řízni, 70, levá 3, řízni, pravá 2, neřeš, levá 1, přes horizont, brzda, brzda, pravá 3, neřeš, levá 6, neřeš, levá 1, pravá 3, levá 2, levá 3, neřeš, skok, pravá 1, 140, brzda, brzda, levá 6, neřeš, 60, pravá 2, dlouhá, levá 3, dlouhá, brzda, brzda, levá 4, neřeš, pravá 5, minus, pravá 4, řízni, levá 3, most, pravá 2, levá 1, pravá 3, dlouhá, přes horizont, brzda, brzda, levá 6, řízni, 80, levá 1, neřeš, 100, pravá 1, douška, brzda, levá 5, neřeš, brzda, pravá 5, minus, pravá 2, neřeš, 60, brzda, brzda, levá 5, minus, levá 4, neřeš, brzda, brzda, pravá 5, minus, 120, levá 1, brzda, brzda, levá 6, neřeš, odboč, pravá 2, dlouhá, 140, brzda, brzda, levá 4, neřeš, pravá 7, 30, levá 6, pravá 1, neřeš, pravá 3, brzda, brzda, levá 5, řízni, 100, brzda, brzda, pravá 5, minus, 60, levá 5, řízni, levá 3, pravá 2, neřeš, levá 1, neřeš, přes horizont, brzda, brzda, pravá 3, neřeš, levá 6, neřeš, levá 1, pravá 3, levá 2, levá 3, neřeš, skok, pravá 1, 160, brzda, brzda, levá 6, neřeš, 50, pravá 2, dlouhá, levá 3, utáhne, brzda, brzda, levá 4, neřeš, pravá 5, minus, pravá 4, řízni, kope, levá 3, most, pravá 2, levá 1, pravá 3, dlouhá, přes horizont, brzda, brzda, levá 6, řízni, levá 1, neřeš, 80, kope, pravá 1, douška, brzda, brzda, levá 5, brzda, pravá 5, minus, pravá 2, neřeš, brzda, brzda, pravá 5, odboč, levá 2, 60, přes horizont, brzda, brzda, levá 6, pravá 6, levá 1, řízni, pravá 2, 100, pravá 3, neřeš, minus, levá 3, řízni, 70, brzda, brzda, levá 6, neřeš, 80, pravá 3, neřeš, 70, brzda, brzda, levá 5, neřeš, 60, skok, 70, brzda, brzda, levá 6, neřeš, pravá 3, neřeš, levá 4, neřeš, brzda, brzda, pravá 5, cíl.
brzda, brzda, levá 7, pravá 4, levá 5, 60. Brzda, brzda, pravá 7, 50, levá 7, 250. Brzda, brzda, levá 7, neřeš, pravá 7, 40, brzda, levá 5, minus, levá 3, brzda, levá 5, 7, 350, brzda, brzda, pravá 7, 350, brzda, brzda, pravá 4, levá 6, dlouhá, pravá 7, pravá 3, dlouhá, dlouhá. Brzda, brzda, levá 5, minus, kope, pravá 5, minus, 80. Levá 4. Brzda, brzda, pravá 7, přes horizont, neřeš, levá 6, dlouhá, 40. Pravá 6, dlouhá, levá 6, dlouhá. Brzda, levá 5, minus 100. Pravá 4, dlouhá, utáhne, brzda, pravá 5, minus 70. Levá 7, levá 3, dlouhá. Brzda, pravá 5, minus, levá 3, pravá 3. Levá 4, 60. Brzda, pravá 5, dlouhá, našlo to, pravá 4, dlouhá, kope, brzda, pravá 5, minus 70. Brzda, brzda, levá 3, levá 7, neřeš, 140. Brzda, brzda, pravá 5, dlouhá, utáhne, 160. Levá 4, kope, rychlá, 100, brzda, brzda, levá 5, utáhne, levá 5, minus, pravá 2, dlouhá. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Brzda, brzda, levá 7, dlouhá, 70. Brzda, pravá 7, dlouhá, 50. Levá 7, dlouhá, 30. Pravá 7, dlouhá, odboč. Cíl.
4, 250. Levá 1, utáhne. Levá 3, 250. Brzda, brzda. Pravá 5, most. Lehce řízni, 250. Levá 1, 100. Levá 3, full, 80. Levá 1, 100. Brzda, brzda. Levá 5, 250. Brzda, levá 4. Brzda, brzda. Pravá 7, dlouhá, 40. Levá 3, utáhne. Levá 3, 60. Pravá 3, přes horizont, 180. Pravá 3, neřeš, dlouhá. Přes horizont, brzda, brzda. Levá 3, utáhne. Levá 5, pravá 1, 140. Brzda, levá 5, neřeš, 140. Brzda, brzda, levá 5, pravá 6, levá 5, řízni, 100. Pravá 1, 120. Levá 3, 80. Brzda, brzda, pravá 5, minus, levá 4, full, 100. Levá 3, 120. Brzda, levá 5, lehce řízni, odboč, 80. Levá 1, 80. Pravá 3, minus, kope. Levá 3, dlouhá, most, neřeš. Levá 2, 70. Pravá 1, pravá 3, neřeš, kope. Levá 2, dlouhá, 80. Brzda, pravá 4, neřeš, most, 60. Levá 3, pravá 3, utáhne, 100. Pravá 4, kope, 70, levá 3, dlouhá, 350. Brzda, brzda, retarder najed zleva, 140. Brzda, brzda, retarder najed zprava, 300. Pravá 4, neřeš, odboč, 100. Levá 3, 180. Pravá 1, 150. Pravá 2, 300. Brzda, levá 4, pravá 3, utáhne přes horizont, 70. Pravá 1, 250. Brzda, levá 3, minus, přes horizont, 200. Pravá 3, brzda, levá 4, dlouhá, 100. Pravá 2, levá 3, 60. Brzda, pravá 4, brzda, brzda, pravá 6, řízni, 140. Pravá 1, levá 1, 50, pravá 2, přes horizont, brzda, pravá 4, 80, levá 3, 100, brzda, brzda, pravá 2, levá 5, lehce řízni, 80, levá 4, řízni, pravá 2, 80, levá 1, 120, pravá 2, 150, pravá 3, přes horizont, levá 2, utáhne, levá 3, dlouhá, 100. Přes horizont, pravá 3, neřeš, levá 3, minus, brzda, brzda, pravá 5, přes horizont, utáhne, pravá 6, 60. Levá 3, utáhne, levá 4, dlouhá, 80. Brzda, brzda, pravá 5, řízni, levá 3, kope, 140.
pravá 3, minus, pravá, přes horizont, levá 3, 80, pravá 3, prodej, 60, brzda, brzda, levá 5, minus, 160. Brzda, brzda, levá 5, minus, 60, brzda, brzda, pravá 5, minus, přes horizont, 70. Pravá 2, 80, brzda, brzda, levá 3, kope, pravá 4, minus, kope, 200. Pravá 1, levá 3, přes horizont, pravá 3, 60. Brzda, brzda, levá 5, minus, pravá 2, 200. Pravá 2. Cíl. Levá 2, 140. Levá 1, 160. Brzda, brzda. Levá 7, 120. Brzda, brzda. Pravá 5, minus 600. Horizont, brzda, brzda, 100, levá 5, minus 250. Brzda, brzda, pravá 5, minus 60, levá 3, 100, 7. Levá 4, řízni 250. Brzda, brzda, levá 7, neřeš, 60. Pravá 3, 120. Brzda, brzda, pravá 5, dlouhá, 250. Levá 1, dlouhá, dlouhá, 600. Brzda, brzda, levá 5, neřeš, minus.
minus 50. Pravá 3, 300. Brzda, brzda, levá 6, neřeš, pravá 6, 140. Brzda, brzda, pravá 4, 50, pravá 7, 180. Brzda, brzda, levá 5, minus 250. Brzda, brzda, levá 5, minus, uklouzaná, 140. Levá 2, 160. Levá 1, 140. Brzda, brzda, levá 7, 120. Brzda, brzda, pravá 5, minus 500. Přes horizont, brzda, brzda, 100, bacha, levá 5, minus 250. Brzda, brzda, pravá 5, minus 50, levá 3, 100, 7, levá 4, řízni 250. Brzda, brzda, levá 7, neřeš 80. Pravá 3, 100. Brzda, brzda, pravá 5, minus 250. Levá 1, dlouhá, dlouhá, 600. Brzda, brzda, levá 5, minus, levá 2, 100. Pravá 3, 300. Brzda, brzda, levá 6, neřeš, pravá 6, 7, 140. Brzda, brzda, pravá 4, 50, pravá 7, 200. Brzda, brzda, levá 5, minus 250. Brzda, brzda, levá 5, minus, uklouzaná, 100. Levá 2, 160. Levá 1, 160. Brzda, brzda, levá 7, 120. Brzda, brzda, pravá 5, minus 600. Přes horizont, jeď rovně, skok, kope, opatrně, 250. Horizont, 160. Brzda, brzda, retardér na jed zleva, 250. Brzda, brzda, pravá 6, do úzka, 100. Brzda, brzda, levá 7, pravá 7, 350, drž se vlevo, 100. Brzda, brzda, pravá 7, dlouhá, utáhne, 120. Brzda,
brzda, brzda, levá šest. Cíl